Takže nazdar lidi, já vás tu vítám u našeho denního gameplay. Jsme tu opět ve hře Mafia The City of Lost Heaven Remake definitivní edice a dneska nás čeká moje oblíbená mise Skvělý obchod. Je to taková pohodová mise, taková klasická, není tam ani žádný velký zvrat, ani nic takového strašného. Každopádně na začátek tohoto videa bych vás chtěl poprosit o like a napište mi do komentářů, jak se máte, a napište mi tam hlavně, jak jste se k tomuto videu dostali. Pokud jste na tomto kanále nový, prosím vás zároveň o odběr a o navštívení mých dalších sociálních sítí, které naleznete v popisku. Nebudu to tady dále zdržovat a jdeme rovnou na to. Tohle je poslední dobrý zboží, šéfe. Já vím. Pár lahví jsem si držel přes 10 let. Ale potřebujeme na výplaty. Tak pryč s tím. Slyšeli jste? Naležte to. Rád vás vidím, chlapci. Šéfe, už víme, jak nám to vyšlo se Salvatorem? Vyšlo to dobře, Tome. Dělo ten na nás už nic nemá. Získali jsme čas. Dokud nevyschnou zdroje. Ještě neházejte flintu do žita, šéfe. Sam říkal, že jsi na něco kápnul. Jo, a bude se vám to líbit. Vyděláme prachy a zároveň Morelovi skurvíme den. Dobrá, tak o co jde? Před pár týdny jsem posedával v doutníkovém salonu v Blue Tropics. Kde? Takovej malej bordel. Jenom pár kumbálů s matracema na zem. Je to pánský klub. Je tam skvělej bar. Ale k věci. Jeden z těch chudebníků se tam vylil a vykládal holce, jaký má trable. Zaujal mě jeho trhlej přízvuk. Tlakal dokola a dokola o tom, jak si měl přijít na hodně velký prachy, ale grázlové, co pro ně dělá, na něj začali tlačit. Což dokládal rozbitým ksichtem. A zatáhnul z útratu? Leda hovno. Ale vyprovodil jsem ho ven a otáhnul za roh do bystra, aby trochu vystřízlivěl. Dali jsme se do řeči, až se mi ten vidlák představil. Jako Gates z Kentucky. Pašerák? Lepší. Jeho tatík má pár palíren. A zkuste hádat, kdo je v těchto končinách jeho exkluzivní odběratel. Morello. A myslíš, že chce pálit mosty? Jo, pěkně jsem si ho zpracoval, šéfe. Dneska jsem veze další zásilku, ale všichni jeho lidi jsou připravení dát to nám. Stačí to jenom narafičit jako okrádačku. Já ti nevím, Pauli. Jak moc tomu chlapovi věříš? Morella rozhodně vlastně nemá. My ale nemáme na výběr. Za chvíli nám dojdou háky a budem v hajzlu. Co myslíš ty, Tome? Musíme nahradit toho Kanaďana. Jestli Pauli myslí, že to ten Gates zvládne, jsem pro. Kde je schůzka? Na tom velkém parkovišti v centru. Dobře, proveďte to. Ale tentokrát se vyserte na všechny kraviny. Vemte Karla a malýho Billa. Jasně, šéfe. S tím nákladňákem pak jeďte rovnou sem. Určitě vás nesklameme, šéfe. A tě nemusím litovat, že jsem tě s ostatními poslal do akce, Karlo. O mě se nemusíte bát. To vím. Od toho tu mám Tommyho. Já vám řidiče volí dám, šéfe. Hodně štěstí. Sám a malej Bill na nás budou čekat ve městě. Tak, Karlo jede s náma, takže to bude určitě v bezpečí. Bude to bezpečná akce, protože Karlo, jak je známo, je Morellův informátor. Dobrý, Karlo? Nic jste neslyšeli. Vypadáš, jako by se právě posral. Ne, sir. Velká chvíle, co? Konečně dostaneš do ruky železo. Hele, já s Donem strávil víc času, než vy všichni dohromady. Jasně, když jsi v káře čekal, než si užije s buchtou. Jestli mě sebou nechcete, Don, tak nemusím. Don si chodí užívat s buchtama ještě. Šéf se nic nedozví. Ne, šéf říkal, že jdeš, tak jdeš. Jenom seš vymydlený, jako bys šel na rande. Nechci, aby si Gates myslel, že jsme poserové. Proč je vůbec Gates na Morella na krklej? Když jsem Gates dorazil se zbožím, Morello na něj vyjel s novýma podmínkama. A při tom vyjednávání mu sám zlomil nos.
Až Morello zjistí, že v tom jedeme, bude zlomený nos to nejmenší. Proto taky předstíráme, že ho obereme. Pak se mladej vrátí k tatíkovi a nakuká mu, jak ho skvérem u hlavy okradli. Přesvědčí starýho, že Morello ani nedokáže ochránit kupovaný zboží, pak budou muset ve městě hledat novýho kupce a mladej navrhne skvělýho chlapíka jménem Salieri. To je taková kravina, Tome. Paulí mi to vyprávěl už včera a teď je to snad ještě horší. Hele, až šéfovi dohodíš kšeft a nebudeš jenom vozit jeho prdel, tak můžeš začít něco žvanit. Do té doby. Ježíš, já úplně letím. Jo, když tě to uklidní. Až si tě Morello najde, nechoď si stěžovat. To myslíš vážně? To fakt myslíš vážně? Chlapi, to auto je tak krásný, ach jo. Kriste, pane. Tak. Já tady nemůžu to rádio moc pouštět, ono to dělá strašné věci s tím videem potom a algoritmus to úplně jako nezvládá. Tak, každopádně už tam za chvilku budeme, musím něco říkat do toho, aby to ten YouTube neslyšel, že tam hraje nějaká moderní hudba. Tak, tady a doleva. Dělám tady spoustu kšeftů. Hlídač ani nechtěl nějak moc. Vždycky zavře, než to vyřídím. Fajn, je to dobrý. Gates čeká nahoře. To město je tak nádherný do prdele prostě, to je úplně neuvěřitelný a teď tady budeme v těch garážích, ten zvuk toho motoru si tady bude rozlíhat. Zatím nikde nikdo. Když má někdo auto, tak má i práci. Od 9 do 5 je tu pusto. No tak my práci máme a jsme tady. No jo, jistá práce to je. Měli bychom o tom Gatesovi vidět ještě něco, Paulí? Jenom to, že má rozmlácený frňák a bedny s dobrým pitím. Tak to je náš člověk. Tak to je náš člověk. Zaparkuj tamhle. Tak, zaparkujeme. Paulí, rád tě vidím, kam. Jo, nápodobně, Gatesy. Doufám, že se všichni vyznáte ve whisky. Na to já žádný expert nejsem. Tome? Jo, je dobrá. První splátka. Když to Dona zaujme, zafinancuje. Každá další větší než ta předchozí. Budou z nás pracháči, hoši. Don Salieri, děláme kšefty vždycky rádi. Prosím, pozdravujte ho ode mě. Jasný. Teď už jenom celou dohodu potvrdit. Sakra, Pauli! Ne, ne, to je dobrý. Co je? Říkal jsem přece, že to musí vypadat jako zlodějna. Než s tímhle městem skončím, budu mít rypák jak paragraf. To neřeš, vole. S tou vatou, co schrábneš, si budeš moc zaplatit novej. Bacha! Je čas si zavraždit. Překvapení nám sem přijelo. Teď se musím soustředit, protože v dnešním díle nechci umírat. Jestli se mi povede neumřít, tak... Napište si do komentářů, kolikrát myslíte, že zemřu do konce této mise. Teď v tuto chvíli to tam okamžitě napište. Tak. Není to tak hrozný. Seberte ten chlast a vypadněte. Chlapi pro mě přijdou. Běžte, běžte. Když to tam vyčistíte, já tady s tím vaším drobkem přežiju. Karlo, dej se mnou do auta. Mrtvej si nám na nic. Tome, mrkni se po ostatních. Tohle ještě neskončilo. Tak dělej, budu tě krejt. Tak, teď musíme to tady pročistit, celé to parkoviště. Takže to bude výborná práce. Jo, máme tady další. Zavolali si další lidi. Mají po
trošku se schoval. Tak, teď jsem ho krásně střelil. Toho jsem taky krásně střelil, schovám se tady. Výborně, já jsem čím dál tím lepší v té mafii. Po všech těch neúspěších, když to teďka točím každý den, tak se do toho pomalu dostávám. Tak, nabijeme si. Vylez. Kurva, kolik toho vydržíš, ty čuráku? A vypnulo se krásně. Tak. Sebereme tady náboje, co tady najdeme. Ať pak máme čím střílet, protože náboje do tom snad jsou v této hře velice vzácné. Tak dáme si tady healing, ať jdeme do dalšího patra s plnými životy a jdeme dál. Ježiši. Jak to, že přežil? No, krásně. Výborně. Ventil, jo. Už tady slyším, jak řvou. Takže máme tady první smrt, přátelé. Jo, to jsem do ní vlastně nemusel vůbec střílet, oni se stejně upálí. Takže ztráta nábojů nevadí. Jo, umím, já jsem celkem jako už dost lidí zabil. Tak. Jo, jde to. Tak vezmem si granáty, healing. A kde je ventil, kurva, tady. Zatoč. Musíme se vrátit zpátky. Aha, to jsem mohl vylít studii, no výborně. Já věděl, že to není celý. Viděl jsem ho. Viděl jsi ho? Tak, granát. Ale vyhnal jsem je hezky, výborně. Tak. Dobrý, tady jsou náboje. Tak a jsme dole. Výborně. Tak Same, kde jsi? Plaš nějakou káru a hlídej mi zády. Jasný, Same. Tak vedeme si tady toho krásného Schuberta. Já jsem se o tom šeftu dozvěděl. A jeden. V městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout přitom. Já to věděl! Zaprdělí, máme další! Tak fajn.
Trochu je zpomalíme. Dej jim pořádně! Proč? Jak tě... To mě mrzí. Takže máme druhou smrt. Počítejte se mnou. Říkal jsem vám, to napíše za dokumentářů, takže v tuhle chvíli máme dvě smrti. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout přitom. Já to věděl! Zaprdelí, máme další! Tak fajn, trochu je zpomalíme. Dej jim pořádně! Tak kurva střílej do prdele, vole. Bum bum. Vždycky když máš tuto Ačko, tak to nevím vůbec prostě co to udělá za fyzikální prostě jevy. Ale to auto prostě vždycky odletí nějakým směrem. Auták! Jak jako zničen, když se nic... No dobře, ale to se nepočítá jako smrt, to nemůžeme. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale to hlavně prostě dojezd, jenom sami je prostě na píču říct. A nechcípnout přitom. Já to věděl! Za prdelí, máme další! Tak fajn. Ty vole, tak to jsem posral teďka já úplně totálně. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout přitom. Já to věděl! Za prdelí, máme další! Tak fajn, trochu je zpomalíme. Dej jim pořádně! No, to už nemá cenu, zase je to úplně v prdeli. Skurvená klasická obtížnost. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout přitom. Já to věděl! Za prdelí, máme další! Tak fajn, trochu je zpomalíme. Dej jim pořádně! Vždycky, když je to X-ko, tak musím vystřelit. Doufám, že to tak je. Morello na nás poslal další lidi! Ty vole. Tak, bum. Tady policajti, ty vole. Sam to vede přes sám! Taky. Teď mě došlo, že Tommy Angelo, davovaný Markem Vašutem, zní trošku jako Petr Pavel. Mají takový podobný hlas. Tak mi asi taky. To mi úplně připomnělo pana prezidenta. Tak každopádně teď má celkem dost životů. Oni se prostě nevzají, co? Ty pičo. Totálně jsem vyletěl. Onem, za ním, za samým. Doufám, že mě to teďka nevyhodí, ty vole, z toho, to bych byl hodně nasranej.
Je, dobrý, už se blížíme. Dobrý, vypadá to, že jsme to zvládli, tuto misi. Video má zatím pouze 20 minut. Díky bohu za to. Tak jedem domů. Uvidíme, co tam máme. Jedem domů, jedeme do skladiště, které se jmenuje Slatina. Ale já vím, že to nešlo podle plánu. Ale chlast máme. To jo. Chlast máme. Dneska ho ale ty a já spolu dost odpijeme. Si myslím, i zasloužíme. To vypadá na 38. Chytli vás Morelovi hoši? Jo, šefe, ale postarali jsme se. Co ten kluk z Kentucky? No, ten to koupil do ramene. Ale má tu jej kořínek. Jakmile jsme vyřídili Morelovi vrahouny, tak zmizeli. Ten průser dá Gatesovým další důvod, proč se na Morela příště vysrat. No, tak teď se podíváme, jestli to vůbec stálo za to. Výborně. Detaily proberu s tatínkem Gatesem. Ale až tuhle lahodu začneme prodávat, budeme se topit v měďácích. Dobrá práce, synku. Jsem na tebe hrdý. Na vás všechny. Saludo! Saludo! Tak se mi zdá, že za to Salieri konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v okořalku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili. Ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořalky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeptů s drogama. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodona šéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojený. Jo, to je ono. A Salieri konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý. Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostní podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morela a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morelo přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morelo se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. V 35. na nás vlítne Morelo s plnou parádou, ale to až v příštím díle. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, napište nějaký hezký komentář, navštivte moje sociální sítě a pokud jste na tomto kanále nový, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr a zazvonit na zvoneček, ať vám neuniknou nová videa. Mějte se hezky a zatím čau.